Nechte mě to. Tolik práce dneska, tolik práce, já tam nedoběhnu. Tati! Ale jedu špatným směrem. Tati! No? Běžte na nás. Ne, teď nemám čas. Počkej na večer. Teď opravdu nemůžu, mám moc práce. Tati, smlouva! Smlouva, no, konečně něco přišlo. Konečně týden jsem zbytečně, ale musím číst Facebook. Prosím tě, pošlem do zpátky. Tati, je připravený oběd, dáš si? Aspoň něco. Ve 4 hodiny odpoledne, to ještě nemám čas, později. Cože? Později, Tati! ještě brzo. Tati, běžte se mnou na výlet. Ne. Na výlet půjdem o víkendu, jestli stihnou přes týden práci. Tati, pojď se mnou do pohádkového světa. Pohádkový svět, tam jsem nebyl, už ani nepamatuju. To je krásný nápad, hele, o prázdninách to budeme, jo? Tati, faktura. Ach jo, faktury nechci. Tak, prosím, došlej to. Tati, něco jsem našel. To už jsem tu měl, to nechci vyžrat znova. A nechci, Můžete se zapsat nějaký pokusem do školy? Tati, Na kdy to je? něco Necháme to na víkend, jo? Tati, něco jsem Já našel. jsem to nic zase za nic nes... I ain't looking to compete with you, beat or cheat or mistreat you, simplify you, classify you, deny, defy or crucify you.